dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Prosím vás, já poměrně velkou část roku trávím taky na venkově, v krásné vesnici, v krásné krajině, v české krajině. A my jsme tam prošli tím vývojem postkomunistickým, že jo, někdo nám ukradl jezulátko s panenkou Marí, tak už ho máme zpátky a pan farář nám ho přijel posvětit, takový to u silnice. Pak jsme tam chtěli udělat hřiště pro děti, než jsme zjistili, že ve vsi žádný děti nejsou, tak jsme tam udělali památník svobody, teda udělali. To nám dělá obec, že jo, a my o tom jenom tak hlasujeme a pyšně rozhodujeme, tak jsem byl dojatý, že máme památník svobody u nás na vsi. A teď jsem dostal bombastickou zprávu, že za týden tam budeme dávat sochu Cyrila a Metoděje. Teď je velmi nebezpečná doba pro jakoukoliv sochu. A to jsem netušil, že máme tenhle pražský předvoj, když jsme tady hejbali s Koněvem a Vlasovem. Podívejte se, co se dneska děje ve Spojených státech a Anglii. Ty, když viděli, jak řádíme my, tak se do toho dali ještě ve větším fofru. Čili jediný, co udělám, až dojde i na Cyrila Metoděje, protože já nevím, co provedli. Myslím, že je tam umístíme, protože tam nikdy nebyli, ale jestli na to dojde, budu první, kdo bude hlasovat proti.